Parlamentní listy dne 11.11.2021 uveřejnili týden v médiích Petra Žantovského. Článek má název Ten, jehož jméno se nesmí vyslovit. Petr Žantovský spláchnul v úvozovkách snůžku, blbostí a kravin z Bruselu. Od vyhladovělého a po zuby ozbrojeného ruského medvěda můžeme očekávat vlastně cokoliv. Takových retorických perel našel Petr Žantovský po vícero v článku, který má v čtenáři vzbudit dojem, že to je Ruská federace, kdo obkličuje NATO a zbytek světa. Do přehledu mediálních zajímavostí uplynulého týdne se vešel i komentář podařené taškařici z dílny maltské eurokomisařky Heleny Daliové. Ta si dala práci s příručkou, v níž mimo jiné navrhla nazývat Vánoce dovolenou, ale po kritice ji raději stáhla. Jak Rusko obkličuje NATO a NEP, ruská válka proti Západu už začala. Článek pod tímto titulkem vypustil ve čtvrtek do světa server Forum 24. Autorem je jakýsi Petr Hlaváček a já na článek dostal tip od jednoho našeho věrného čtenáře, který mi v mailu píše. Vypadá to, že autor je snad něčím předávkován a nebo placen Ruskou federací, což je samozřejmě míněno velmi ironicky. Tak jsem si to přečetl, abych věděl, co je vysvětlení blíže. Na první pohled jsem byl překvapen, jak se vrací válečnická rétorika žurnalistů z 50. let, jak se líčí obraz nepřítele jako čerta na vratech, jako něco, čeho se máme bát, proti čemu máme okamžitě začít útočit. Pan Hlaváček to píše velmi konkrétně v souvislosti s Ukrajinou, když uvádí že Ukrajina nyní potřebuje zvýšení obrany schopnosti, tedy ze strany NATO, nejlépe v podobě přímých dodávek zbraní, které by útočníkovi způsobily fatální ztráty. Takových doporučení je článek plný, uvádí pro parlamentní listy Petr Žantovský. Výchozí tézí článku je, že Rusko obkličuje zbytek světa, nikoliv naopak, jak se běžně ví. Vytáhli jsem si fakta například ze zdrojů České televize, která měla před časem konkrétní materiál týkající se účasti vojáků Spojených států v Evropě. A v něm vidím rozmístění velice zajímavého počtu amerických vojáků. Například Německo 25 000, Turecko 1300, Itálie 3600, Španělsko s Portugalskem 2100, Velká Británie přes 17 000 a tak dál. To jsou vojenské základny Spojených států, vzpomeňme si, jak jsme byli všichni velmi nespokojení s vojenskou přítomností tehdejší sovětské armády na našem území po roce 68 po invazi vojsk Varšavské smlouvy, jak jsme to pocitovali velice úkorně, nevraživě a nepřátelsky vůči sovětské armádě a připadali jsme si okupování. A jenom v Evropě nemluvím o jiných částech světa, kdy jsem amerických vojáků napočítal bezmála 70 tisíc, upozorňuje mediální analytik. Potitulek při argumentaci obkličování je třeba brát všechna fakta nedokáže si představit reakci, kdyby napochodovalo 70 tisíc ruských vojáků do zemí jako je Bělorusko, Moldavsko či Srbsko, to znamená mimo území Ruské federace a tam si vybalili svoje vojenské serepetičky a namířili zbraně směrem na západ, jako jsou ty západní namířené směrem na východ. Tak tady mi něco s tím obkličováním nesedí. Na to má v současnosti 30 členů, kromě 12, kteří ho zakládají. V roce 49 došlo zejména v posledních letech k velmi masivnímu rozšiřování tohoto vojenského paktu. V roce 1999 Česko, Maďarsko, Polsko, v roce 2004 Litva, Lotyšsko, Estonsko, Rumunsko, Bulharsko, Slovinsko a Slovensko, v roce 2009 Chorvatsko a Albánie, v roce 2017 Černá hora a v roce 2020 Severní Makedonie. Když se podívám na mapu vojenské účastě NATO na půdorysu střední, západní, jihovýchodní a severní Evropy, tak vidím grafický celek, který vypadá trošku jako krab s roztaženými klepety. Podotýká Petr Žantovský. Jádro těla onoho v uvozovkách kraba je střední a západní Evropa a odtud se klepeta roztahují na sever a východ na jeho východ a dál, tak když už chce někdo argumentovat obkličováním, tak by měl brát na vědomí všechna fakta. Pan Hlaváček vychází pouze z toho, že má Rusko nejdelší hranice: s Čínou, s Kazachstánem, s Mongolskem a s Ukrajinou. Ale o obkličování nelze mluvit jen v kontextu fyzických hranic. Navíc na čínských, kazašských a mongolských je to bez jakéhokoliv konfliktního aspektu. Je veden spor pouze o Ukrajinu. Samozřejmě, že pan Hlaváček trvá na floskuli okupovaný Krym a obvinuje Rusko z toho, že napadlo Ukrajinu z východu, jde tedy o Donbas. Ignoruje skutečnost, že to byla občanská válka, která se vyvinula nějakým způsobem a vlastně do dneška tak trochu pobublává, přičemž je spíše podněcována ze strany západu, který má zájem na tom, aby se rozšířil i o tento stát, připomíná mediální odborník. Potitulek Popleta hlaváček zaujme poetickou rétoriku ala 50. léta. Oživuje Petru Hlaváčkovi paměť, že v roce 2008 Michail Gorbačov v rozhovoru pro Daily Telegraph připomněl, že při všech jednáních s americkými prezidenty kolem roku 1990 o novém dělení Evropy zazněl jasný příslip ze strany američanů, že se NATO nebude rozšiřovat na východ od německé hranice. Když už je na to v Pobaltí, v Polsku, tak je to poměrně frapantní porušení diplomatických dohod. Ale to neříkáme. No a pan Hlaváček má velice poetickou rétoriku, cituji. Z Kremlu se čím dál hlasitěji ozývá medvědí mručení o obkličování Ruska ze strany NATO. Ačkoliv je to přesně obráceně, to jsem vysvětlil, jak to ve skutečnosti je. Nebo od vyhladovělého a pozuby ozbrojeného ruského medvěda můžeme očekávat vlastně cokoliv. Dále. Ruská věrchuška, reprezentovaná kgb Báckým, carem Putinem, ale též uhlazeným gangstrem v obleku Lavrovem a milovníkem uniformem Šojguem, se vyznačuje mafiánskými instinkty, případně zvyky primitivního kmene stojícími na vendetě. Uculuje se Petr Žantovský nad takovými výrazy, ale považuje je za opravdu významný lexikální a stylistický pokrok od 50. let. Taková slova jsme také tehdy slyšeli jen v opačném ideologickém gardu. Úvahu o tomto materiálu bych uzavřel konstatováním, že jde o naprosto rizí propagandistický blábol, který obrací historická i současná geopolitická fakta na ruby. Zároveň zcela arogantně a bez jakéhokoliv ohledu na skutečnosti, nám tu kreslí obraz nepřítele, proti kterému se máme všichni obrátit. Mám takový pocit, že to má být takový kobercový nálet, takový pokusný balónek před opravdovým výstřelem z houfnice. A opravdu nechápu, proč se a zejména mladí lidé v médiích tak přimykají k myšlence války. Jestli to je jenom proto, že jejich rodiny a samozřejmě ani Oni sami žádnou válku nepamatují a myslí si, že to je něco jako hra na Apače a Komanče, nebo proč nastává militarizace našeho myšlení. Na to odpověď nemám a byl bych rád, kdyby mi ji někdo poskytl, přiznává mediální analytik, po titule Rovnost ve všem, stejné peníze, jako má Lénová pro všechny. Druhé téma se odehraje ve výrazně lehčím tónu, i když jeho závěr už tak moc veselý nebude. Musím říct, že mě možná vůbec poprvé za více než 30 let, co ho znám, pobavil Martin Fendrich. Ve čtvrtek mu na aktuálně vyšel komentář s titulkem Vánoce budou dovčá, z Ježíše udělají nebinárního josku, Eurokomise se zcvokla. Tak když Fendrich napíše, že Evropská komise zešílela, tak to už musí být. O tomhle příběhu jsem četl už i jinde, ale zajímalo mě, jak to vidí on. Jde o to, že maltská eurokomisařka pro rovnost Helena Daliová vytvořila 30-stránkovou příručku o tom, jak používat genderově neutrálnější jazyk vstřícný k LGBTQ. A ve svém tweetu napsala moc hezkou větu. Začlenování hlediska rovnosti znamená, že všechny produkty musí zohledňovat rozměr rovnosti, včetně komunikace. To je jazyk, co? Krásné tautologické vysvětlení slova rovnost a inkluze říká pro parlamentní listy, pobaveně Petr Žantovský, na základě původního plánu předsedkyně Evropské komise Uršuly von der Leyenové má dojít na postupné dosažení čehosi, co v Bruselu nazývají Unie rovnosti. Kdy každý je oceňován a uznáván ve všech našich materiálech bez ohledu na jeho pohlaví, rasový nebo etnický původ, náboženství nebo víru, zdravotní postižení, věk nebo sexuální orientaci. To je samozřejmě moc hezké, ale opomíjí to jednu drobnost. Takto mechanicky pojatá rovnost znamená, že tedy budeme po. Invalidovi chtít vynikající atletické výkony, po člověku se základním vzděláním budeme chtít, aby se podílel na vývinu nové vakcíny proti covidu. Od člověka, který je mentálně postižen, budeme žádat sepisování filozofických spisů na téma gneseologie. A když je rovnost? Tak rovnost. A bez ohledu na výsledky práce a atributy nerovnosti by měli mít všichni stejné příjmy, včetně paní Daliové a Lejnové. Přichází mediální odborník s dalším návrhem na opěvovanou rovnost Podtitulek: Evropský voldemort plíživě proniká do našich životů. Přesně. K těmto důsledkům, jaké uvádí, podle něj vede tato lejnovská a daliovská rovnost. To jsou moje slova, nicméně i Martin Fendrich v článku použil také řadu hezkých slůvek, která mě potěšila. Cituje návrhy z té daliovské příručky zatím tedy nepřijaté, protože vyburcovala odpor dokonce i papeže Františka, který nazval tuhle tendenci ideologickou kolonizací. Vybírá především to, co se týká Vánoc, poněvadž to vyvolalo nejvíc zloby. Vánoce by se vůbec neměl říkat. Už nejsou vánoční svátky, ale jedná se o volné dny nebo dovolenou. Také se nemá hovořit o tom, že vánoční čas může být stresující, ale místo toho se má říkat dovolená může být stresující nemá se říkat vánoční cukroví, ale dovolenkové cukroví, nebo se nemá naznačovat, že to cukroví je spojeno s tím narozením tam toho dotyčného, co se o něm nesmí říct, že to byl Ježíš Kristus, nota bene snad dokonce boží syn, krutí hlavou Petr Žantovský. Tomu připomíná čaroděje Voldemorta od Rowlingové. Toho jehož jméno se nesmí vyslovovat a o němž se nesmí mluvit. Tak nám evropský Voldemort plíživě proniká do našich životů. Fendrich to ilustruje dokonce i na příkladu chování k muslimům. Ani jim se nedoporučuje říkat pane nebo paní, ale dokonale neutrálně osobo. A on uvádí větu osobo, jak se chystáte na ten váš měsíční snížený příjem potravy a tekutin, míněn samozřejmě ramadán. A ten muslim by si poprávu mohl myslet, že si ho úředník komise plete s někým, kdo má požlučníkové kolice a je na dietě. Takže tahle snůžka nesmyslů a kravin, které zase vypustila naše milovaná Evropská komise, stojí nejen velké peníze, ale nepochybně posouvá overtonova okna možností. Tak se jistě brzy dočkáme toho, že tato příručka bude nejen přijata, doplněna o další krásné výrazy, které obohatí náš život a naše lexikum. Takže vpřed na stromy s Evropskou komisí velí mediální analytik. Potitulek pomáhal publikovat v důstojném nakladatelství i v nedůstojné době. Poslední poznámka mediálního přehledu je smutná. Velmi nerad to dělávám, ale je to třeba, když odejde někdo ctihodný, kdo za svůj život učinil spoustu pozitivního. Myslím, že se patří to připomenout, alespoň na tomto místě, protože jiná média se tomu věnují velmi málo a mají k tomu ještě ideologický parametr, že se věnují jenom těm, které považují za sobě příjemné a ty ostatní pomíjejí. Konkrétně teď ve středu odešel doktor Jan Dvořák, redaktor, filmový teoretik, kritik, editor, nakladatel a také prozaik. Možná není většímu počtu lidí znám proto, že většinu života prožil v Hradci Králové a byl šéfem tamního nakladatelství Kruh. Já se ho pamatuji už od osmdesátých let, kdy pomáhal mnoha a mnoha slušným knížkám na svět, které by nějaký sekerník v té funkci pustil dolů do sklepa, konstatuje... Petr Žantovský zdůrazňuje, že díky doktoru Dvořákovi skutečně mnoho českých autorů mohlo publikovat v důstojném nakladatelství i v nedůstojné době. To je jeho velká a možná hlavní zásluha. Vystudoval filozofickou fakultu a studoval ještě na FAMu. Působil v takových časopisech, jako byly ve své době Plamen, literární noviny, Tvorba, Kmen a podobně. To znamená, že to byl velice plný autor. Když se podíváte na jeho stránku na Wikipedii, vidíte desítky publikací, které možná neznáte, možná ke vlastní škodě, ale vypovídají o tom, že tenhle člověk znamenal důležitou veličinu na mapě české kultury. Takže budiš tahle připomínka vzpomínkou na člověka, který byl kvalitní nejen jako autor, ale především kvalitní jako člověk a jako osobnost, dodává mediální odborník na závěr celého svého příspěvku.